Takže čau, tady je Vlady a vítejte u dalšího vlogu. Koukáte se na vlog nějakým moc vysokým rozlišení, co? Dobře tím, že jsem dostal kvánocu novou kamerku, takže čekejte vlogy už jenom v tomhletom rozlišení. Teda samozřejmě, když budu mít místa na paměťovce, tak budu natáčet... Ježiš, ty vlasy jsou hrozný. Tak budu natáčet v 960 pixelech. Ale jinak... Já mám auto tamhle dole. Ale jinak v téhle krásné kvalitě dostal jsem krásnou kamerku, takže to budu muset využívat. Jinak jdeme do města. Hej, tak mi asi neutíkej, ne? Prej musím. Okay. Takže jinak jdeme do města a užít si trošku tý vánoční atmosféry ještě, protože jsem letos nikde vlastně nebyl. Teda nebyl. Hrozně málo jsem byl ve městě a tak, protože jsem byl nemocnej. Takže si to jen trošku užít. Jinak je 26. prosince, je 12 stupňů Celsia. Krásná zelená tráva. Nejvíc. Takže tak, nebudu to prodlužovat, ať to, že natáčím ve Full HD, tak ať to není tak velký. Je tam to auto? Je to dobrý. No, takže já se vám pak ještě ozvu z města. Zatím. Čau. Takže teď jdeme nakoupit do Kauflandu. Teda do Kauflandu, tam jdeme až pak, ale nejdřív jdeme do Elektra, protože potřebujeme ještě zdokonalit naše vánoční dárky. Segra potřebuje oříznout SIM kartu, protože má telefon jenom na mikro, máš tu starou, tu velkou. A já potřebuji koupit nějaký stick, nejlíp, nebo nějaký rovnou stativ na kameru. Takže to jdeme všechno zčekovat. Paměťovku potřebuji ještě 32 gigovku. A nevím, jestli to nakoupím všechno dneska, ale potřebuju to všechno na 4Fans, takže tak. 4Fans, o tom jsem vám úplně zapomněl říct, to ještě, potom se ještě vyjádřím v jednom videu, který bude takový trošku speciální, ale o tom jindy. Takže už jsme u Elektra. A já se vám pak zvu, zatím čau. Takže už jsem ve městě. V Elektru jsem nakonec nechal asi 5 kil. Jinak... Koupil jsem si podlužku pod myš, abych mohl hrát CS, protože potřebuju takový to gelový to polštářek, protože mám z toho vždycky už pomalu karpální tunel, jak mě vždycky bolí ruka u CS. A ustříhání samozřejmě, na to nikdy nezapomínám. A podlužku pod myš, pak USB hub, protože potřebuju další 4 USBčka, protože už nemám kam zapojovat zařízení všelijaký. Vždycky, když si stahovat fotky z kamery nebo videa, tak musím vypojit tiskárnu a úplně hrozně, takže jsem si koupil za kilo nějaký obyčejný USB hub, má nějakou dobrou rychlost čtení, doufám. Takže že to bude v pohodě. Zabral schody. A teď jdeme, proč bych zabíral schody. A Teď jdeme na chvilku do města, někam asi na pivko nebo nevím, uvidíme. Takže teď jsme v kavárně, dáme nějaký kavčo nebo co, ani nevím, co si dám. Jo, banana split, já si dám banana split, ten jsem strašně dlouho neměl. Jsem zvědavý, jak ho tady dělají. A tak. Když jsme se přesunuli, sedíme na jiném místě, protože tady jsou popelníky a moje máma potřebuje kouřit. Takže jsme se museli přesunout. Jo, jen si kejvni, to víš, všem to řeknu do videa. Že kvůli kouření musíme sedět jinde. Na nepohodlných židlích, dámy a pánové. Na nepohodlných židlích. Bez těch apel. Co ti dává, co mi to donesli? Taká lukot, hoši. Banana split je pryč. Přemys není? My se dekujeme. Fight for me. Dneska no. Ty krásno, tam bylo lidí. Vedro, ty hlavně. A teď jdeme, nevím kam. Kam jdeme? Hej, mamo, kam jdeme? Kautu. Proč kautu? Na pizzu, tak jo. To jsem slyšel. Ne, na pizzu mě asi nevím už. Já si objednám totiž. Nic, ale. Valím domů a snad ještě něco natočím, uvidíme. Jo, jinak, co jsem vám chtěl ukázat, dámy a paní, to jsem vám zapomněl ukázat, koukejte na to. Mickey Nublady z Vlog.cz, já jsem vám úplně zapomněl ukázat. Včera jsem ji konečně dostal, já jsem si vlastně celou, o tom vám musím popovídat, celou jsem si tu mikinu navrhl. Kde jsou? Zase někde 100 km za mnou. Celou tu mikinu jsem si navrhl, celou jsem si ji objednal a přišla mi někdy na začátku prosince a máma, dostaneš ji k Vánocům. Říkám OK. Takže jsem ji dostal včerejčírem, ale je úplně epická, myslím si, že jsem to
Myslím si, že jsem to navrhl úplně perfektně, nechci se chvástat, ale... A neviděl jsem co, furt ten design, tak jsem nakonec prostě udělal žlutý body z VOCZ a pod tím hashtag YouTube is my life. Jinak mám ještě tričko a všechno si to pěkně vyperu a 16. hurá na Four Fans s tím. Oni někam odbočili. Ježiš, do suvenýrů. Aha, tak jdem zpátky. Aspoň mám čas si s váma popovídat. Každopádně o tom Four Fans. Na Four Fans samozřejmě pojedu. 2016, je to 16. 18. ledna. Ale víc informací vám ještě řeknu ve speciálu. Ve speciálu přímo jako pozvánka na Four Fans, který vyjde nevím kdy. Ale vyjde to co nejdřív, protože je to zároveň i jako soutěž. Ale to až v tom videu. Takže za chvíli se vám zatím zase hlásím. Takže si jdeme podívat nahoru na zámek. Tady jsem dlouho nebyl. A tady někde výhled na město. Tady taky trošku. Ale to je fakt jenom trošku, takže jdeme trošku vejš. A tam bude přepáleně vidět. Jinak, já jsem chtěl ještě něco říct. A úplně jsem na to zapomněl, co jsem vám chtěl říct. Ale bylo to důležitý. To je jedno. Každopádně, doufám, že ten... Musí to vypadat krásně, ta kamera teda. Teda ten vlog, točený touhle kamerou, že je to něco jiného. Jinak... S kočárem se vyjdu, bude super rachot. A... No, ona je výhlídka otevřená a někdo tam je. Tak nic. No. Takže se vám zase pak hlásím, čeho? Přesně tohle jsem hledal. Čekuj ten výhled. Počkej, kde? Takhle, jo. Epic. Takže už jdeme k autu, už to končujeme, tady pod zámeckou Krumlovskou věží. Už jdeme k autu, takže tady bych to dneska ukončil, chtěl jsem jenom vyzkoušet tu novou kameru, jak to vloguje. Doufám, že se vám to líbí, protože to bylo dost drahý na to, aby se vám to nelíbilo. Takže já jsem s tím spokojený, je to jiný vlogování, hlavně si furt nevybím mobil kvůli videům, úplně pecka prostě. A takhle čekejte ve Full HD většinu vlogů. Jinak je tam ještě rozlišení 960 a něco, nevím co to je za rozlišení, ale když budu točit dlouhý vlogy, tak to je dobrý rozlišení, protože budu mít s tím, jakoby nebude tak vysoký rozlišení, takže tím pádem se tam toho víc vejde do té kamery. Až budu někde díl, tak budu natáčet v tom rozlišení, ale myslím si, že i to stačí v té obrazové kvalitě, jsem to zkoušel, je to taky dobrý. Takže doufám, že je tohle vítaná změna, jinak mám prst na mikrofonu a netočím stereo zvuk. To budu muset ještě nějak domyslet, potřebuji nějaký monopet nebo něco jako kravinku, prostě na který to budu držet, abych si nezakrýval mikrofon, protože jinak to nebude ve stereo zvuku. A takže tak, to ještě všechno vyladíme, takže doufám, že vám dnešní vlog líbil, byla taková procházka městem Český Krumlov, mým městem, kde žiju. Takže tak, těším se na vás u dalšího videa na Blizzvlog.cz, zatím čau.